Vítkovice Ridera. V bráně dnes se tuhne. Číslo 30, ale Stezka. Ke přidání připraven, střic se strojkou. Lukáš Klimeš. Od Brna Vítkovic. Jurej Mikuš. 77. Mario Grman. 64. Patrik Koch. 92. Willie Raskob. 24. Matěj Prčík. 44. Petr Gewiese. 32. Jakub Stehlík. No a koho uvidíme ve Vítkovickém útoku? Číslo 71 a Robert Bukarts. 7. Tobias Lindberg. 88. Peter Mueller. 19. Petr Fridrich. 15. Petr Chlán. 31. Dominik Lakatoš. 96. Richard Jarůšek. 72. Jakub Kotala. 11. Marek Kalus. 27. Rusty Day. 8. Matěj Přibyl. 23. Vojtěch Lednický. Trenér 11. Vítkovice Ridera je pan Miloš.